mikrofonu mám Vojtu z Pardubického kraje. Tak Vojto, byl jsi na zahajovacím ceremoniálu a jak se ti líbil? Případně jak si užíváš dnešní den olympiády? Na ceremoniálu jsem byl a jako super, bylo to dobrý. Za koho hraješ a jak dlouho vůbec florbal? Tak hraju za FTC Vysoké Mýtovo v Pardubickém kraji a hraju 8 let. Plánujete v Liberci nějaké výlety nebo chceš se podívat na nějaký specifický sport? Tak hlavně ten florbal nás zajímá, ale tak třeba gymnastika, judo, taky určitě. A co pro tebe znamená být nominovaný na olympiádu dětí a mládeže? Tak je to určitě obrovská výzva, jak pro klub, tak i jako pro mě a určitě se chci posunout někam dál. Děkuju. Taky děkuju.